Takže pokud si zapamatujete, že komunitní energetika je využití přebytku při výrobě elektrické energie z fotovoltaické elektrárny nebo jiných obnovitelných zdrojů a že se jedná o pouhou účetní operaci, tak jste přelstili, řekl bych, 99,9% lidí v České republice, kteří do dneška vůbec netuší, co to je. A domnívají se, že to je fyzické posílání elektrické energie po kabelech z místa Ostrava do místa až okres Cheb. A nebo se taky domnívají, že různě s těmi distribučními náklady nemusí úplně počítat a potom jsou nemile překvapeni při výsledcích svého sdílení. V hlavním principu, jak to funguje? Na jedné straně, prosím, vyrábím elektrickou energii, řekněme, že tady na objektu kampusu budu mít nainstalovanou fotovoltaickou elektrárnu a budou mi vznikat přetoky. To znamená, já tady budu spotřebovat elektrickou energii z té fotovoltaiky, už nebudu mít odběr elektrické energie a v té chvíli v podstatě začnou vznikat přetoky, které půjdou do nadřazené distribuční soustavy. V Ostravě máme štěstí, je to tady oranžové, takže tady ČEZ distribuce. Takže tady půjde přetok. Takže tím pádem nám vznikla ta první podmínka, o které jsem hovořil. Potom máme to druhé místo, nebo míst může být také více, kde ve stejné chvíli, takzvané čtvrt hodiny neboli 15 minut, probíhá nějaká spotřeba. Pojďme se pobavit, že to bude objekt tady Černá louka, na kterou se všichni vydáte a tam v těchto identických 15 minutách, teď máme prosím 15 minutu, která začala v 9:45 a bude končit 10:00, tak všechno, co se vyrobilo v tomto čase zde na budově, se bude sdílet do budovy na Černé louce. Takže takto jednoduše to funguje. K tomu, abychom mohli započítat tu výrobu proti té spotřebě, potřebuji nějaký nadřazený systém, nějaké prostě technické a účetní prostředí, které nám v podstatě zajišťuje energetické datové centrum, v rámci kterého budou zaevidovaná data o výrobě a o spotřebě. No a potom už je to jenom ta účetní operace, o které jsem hovořil. Záměrně jsem přeskočil ten střed, abych vám nemíchal hlavy. A v tom případě už se to jenom účetně vlastně započítá proti sobě. Na jedné straně výroba, nějaké kilowaty, které jsem poslal do toho druhého místa a tady jsem to nějakým způsobem započetl. Máme tady dva možné způsoby, jak vlastně začít sdílet. Buď to máme první způsob, kdy se bavíme o takzvaném aktivním zákazníkovi, kdy máme v podstatě 11 účastníků z toho aktivního zákazníka. Buď to může být například jedna výrobna a 10 odběrných míst, do kterých budu sdílet. Za chvíličku ukážu takovou pěknou mapku, ze které to všichni pochopíte. Můžu sdílet po celé České republice, takže jak jsem říkal, tady z Ostravy na Jižní Moravu až okres Cheb a samozřejmě po celé České republice. S tím, že minimum administrativy, která v podstatě je v područí našich dodavatelů elektrické energie, potažmo toho energetického datového centra. Důležitá věc, že nemusí to být jenom jedna výrobna, může to být až 5 výroben na další účastníky toho sdílení. Stále se držíme toho základu, že je to 11 odběrných míst. A ta druhá možnost je takzvané energetické společenství, kde se jedná o 3 sousedící ORP. Pro diváky u streamu jenom zopakuju, že se jedná o obec s rozšířenou působností, kdy v podstatě zatím ta legislativa umožňuje mít v tomto energetickém společenství až 1000 odběrných míst. Jedná se o to, že nicméně toto energetické společenství, o kterém mimochodem bude mluvit inženýr Jiří Krist, teď nevím, kde mi sedí, tady výborně, tak jich tady zatím moc není, nicméně máme tu možnost a tu šanci se podívat na jedno konkrétní, které je velmi daleko a je nedaleko tady od Ostravy a jedná se o místní akční skupinu Opavsko. Tady vidíte to komunitní sdílení v rámci aktivního zákazníka, kdy v podstatě se jedná o to, že vyrábíte na chalupě, je tady krásná tabulka, já vám to potom nasdílím, nemusíte se bát, že si ty data necháme prosím pro sebe. Takže na chalupě vyrábíme, v rodinném domě spotřebováváme a sdílíme elektrickou energii z té výroby a tak samo sdílíme do bytu, který je v bytovém domě někde v okresu Bruntal podle té mapy. Dole sdílíme vlastně z Jižní Moravy a to sdílení v podstatě dopadlo tak, že v aktuální čtvrthodině, která probíhá mezi 10. a 10:45, vyrábí ta fotovoltaická elektrárna 5 kWh.
kdy aktuální spotřeba v domě je 1 kW, která v podstatě pokryla z té výroby tu současnou spotřebu. Tím pádem máme nějaký rozdíl 4 kWh. V tomto případě máme v současné chvíli v objektu rodinného domu spotřebu 2 kW a v bytě máme spotřebu 0,5 kW. A tady dochází k tomu sdílení v té čtvrthodině, čili my v podstatě z té výroby, z těch 4 kW, které nám zůstaly, vlastně uspokojíme spotřebu toho rodinného domu a toho bytu. Následně v podstatě to, co už se nenazdílelo do těch 2 odběrných míst té čtvrthodině, tak nám přeteklo do nadřazené distribuční sítě a tam za to dostaneme výborných zhruba 20 až 30 halířů za 1 kWh. Co udělat proto, abychom v podstatě mohli začít sdílet? Jaké kroky musí předcházet? To znamená, v prvním kroce, pokud mám nainstalovanou fotovoltaickou elektrárnu nebo jiný zdroj, který mi vyrábí elektrickou energii, tak se snažím maximalizovat tu spotřebu uvnitř toho daného objektu, kde mám nainstalovanou fotovoltaiku. Takže jinými slovy z toho obrázku, na rodinném domě, kde vyrábím, budu se snažit maximalizovat, spotřebovat vše, co jsem tam vyrobil. To je první krok a první priorita, kterou musíte vždycky dodržet. Ten druhý krok je vlastně zachytit ty budoucí přebytky, té nadvýroby oproti té spotřebě, které v podstatě v té chvíli akumulujete do bateriového úložiště nebo třeba ohříváte teplou vodu v nějakém boileru, takže snažíte se akumulovat. Takže zpátky, první krok, maximalizace vlastní spotřeby, druhý krok, akumulace do bateriového úložiště a následně teprve přichází ten třetí krok, kvůli kterého jsme tady všichni, a to je to sdílení. Takže prosím, protože jsou všechny ty dotační podmínky a veškerá ta legislativa takto nastavená, protože s tímto klíčem všichni počítají. Tak, tady už mám jenom jednoduchou zmínku o tom, jak dneska funguje v podstatě fakturace. Vy máte vlastní odběrné místo, které je opatřeno průběhovým měřením, kdy tyto informace plynou do toho energetického nebo elektroenergetického datového centra. Tyto informace se promítnou, tak jak už jsme všichni zvyklí, do operátora trhu s energiemi. Ten tyto informace dává obchodníkovi, se kterým máte uzavřenou smlouvu o dodávkách elektrické energie, ať už je to, nevím, ČEZ Prodej, Lama Energy, E.ON, Pražská plynárenská a tak dál. Tento obchodník to dá na fakturaci a následně na vaší faktuře se promítnou všechny údaje o tom, kolik jste vyrobili, kolik jste nasdíleli a v druhém odběrném místě, jak to dopadlo z hlediska toho konkrétního výsledku v tom daném místě. Technické řešení pro energetické komunity. Jaké jsou možnosti? Nejčastěji z minulosti jsme se potkávali s instalacemi zdrojů, které byly bez akumulace. To jsou zdroje, které v podstatě neměly žádný akumulační nástroj nebo nějakou akumulaci, která by uměla zachytit tu vyrobenou elektrickou energii, a proto to bylo nejčastěji v nastavení síťové elektrárny, která v podstatě buď to uspokojila tu současnou výrobu, anebo šlo všechno do přebytku. Prosím, na polích, tam byl ten zelený bonus, rok 2008 až 2010, tak tam samozřejmě byly tyto elektrárny čistě ne pro spotřebu toho pole, ale pro nadřazenou distribuční soustavu, kde za to dostávali krásných, teď nevím, jestli to bylo 10 až 15 korun za 1 kW. Ta doba je pryč. Druhý způsob, jak využít vlastně technické řešení pro energetickou komunitu, je vlastnit lokální distribuční síť, nebo sjednotit vlastně několik budov a propojit je takzvaně distribučním kabelem. Chápu, že tohle řešení není pro každého. Občas se setkáváme, že máme, nevím, kostel, vedle toho je úřad a když to propojíme, tak to je to prosím myšleno. Tak to je ta druhá možnost, jak začít v podstatě s tím technickým řešením pro energetickou komunitu. A ta třetí, kvůli které jsme tady mimochodem všichni, je řešení e-komunity. A já bych s dovolením předal slovo kolegovi Kolomazníkovi. Děkuji za pozornost.